bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuji ti tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuji tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuji ti tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu.
pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuji ti tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám k celému světu. Svatý Syn, svatý Nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem. Svatý Syn, svatý Nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem. Svatý Syn, svatý Nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem.
We imię Otca i Syna i Ducha Swatego. Miłość naszego Pana Jezusa Chrysta, łaska Boża a społeczeństwie Swatego Ducha, Ojciec z wami ze wszemi. Drodzy południcy, z daleka, bliska, spod Karkonosi, z różnych stron diecezji serdecznie was witam, a sem rad, żeście przyszli ste przyszli, gdyż każdy z nas jest putnikiem, każdy z nas putuje, każdy z nas ma swe powołanie, a naszym powołaniem jest konać dobro. Naszym powołaniem jest wytwarzać takowe prostředí w naszych rodzinach, farnostek, społecznostek, w których żyjemy, abychom my sami, a také lidé vedle nás se dobrze cítili. Dnes chcemy oslavovat svatého Bartolomieje, to jego swatek. Swaty Bartolomiej, muczennik, który jako apostoł působil w Indii a Armenii. W Armenii podstąpił muczenicką śmierć. Hlasał Ewangelię, hlasał Jezusa Chrysta. Pro niej zemrzał. Dnešní świat, dnešní człowiek potrzebuje szerzyć dobro, prawdę, a to wszystko, co nas ubogacuje. Určitě w tom nam pomaga dnešní Pan. A také určitě bude nám pomáhat tato účast v této mši svaté. Ja chcę modlić się za was, modlić się za Peckovską, modlić się za wasze rodziny, aby Bóg wam żegnał w każdej wtezinie waszego żywota, aby wam pomagał, abyście wy cały czas cítili Jego przytomność w waszych żywotach. Serdecznie witam naszego brata Franciszka Jara, który obiecawie służy u sobie wartości student, a dnes ma do nas przyprawione Boże Słowo. Než zúčastníme se v posvátných obřadech mši svaté, litujme svých hříchů, abychom mohli lépe se otevřít na Boží slovo. Wyznawam se a wam všem, že často hřeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má velká vina, proto prosím Matku Boží, Pannu Marii, všechny anděle svaté i vás, bratři a sestry, abyste se za mě Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, Všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a doveď nás do života věčného.
svatý Bartoloměj a na přímluvu tohoto apoštola dej, ať se tvá církev stane pro všechny národy znamením a nástrojem spásy. Skrze Tvého Syna našeho Pána, neboť on s Tebou žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z knihy Zjevení svatého apoštola Jana. Anděl ke mně promluvil: Pojď, ukážu ti nevěstu, choď beránku. Přenesl mě v duchu na velikou a vysokou horu a ukázal mi svaté město, Jeruzalém, jak sestupuje z nebe od Boha a září boží vznešeností. Jiskřilo jako nejvzácnější kámen, jako křišťálově průhledný jaspis. Mělo silné a vysoké hradby s 12 branami, na nich 12 andělů a jména nadepsaná na nich jsou jména 12 izraelských kmenů. 3 brány ležely k východu, 3 brány k severu, 3 brány k jihu a 3 brány k západu. Městské hradby mají 12 základních kamenů a na nich 12 jmen 12 beránkových apoštolů. Slyšeli jsme slovo Boží. Bratři, nepřistoupili jste k hmotné hoře, z které šlehal oheň a která byla zahalena mračnou temnotou a bouří, a přitom za zvuku trouby byly prohlášeny předpisy. Když to všechno Izraelité uslyšeli, zdráhali se poslouchat a prosili, aby Bůh už k nim nemluvil. Vy však jste přistoupili k hoře Sionu a k městu živého Boha, k nebeskému Jeruzalému, ke shromáždění obrovského množství andělů a k obci prvorozenců, kteří jsou zapsáni v nebi. Přistoupili jste k soudci, Bohu všech, k duším spravedlivých, kteří už dosáhli cíle, a k Ježíši, prostředníku nové smlouvy. Slyšeli jsme slovo Boží.
Našli jsme toho, o kterém psal Mojžíš v zákoně i proroci. Je to Ježíš, syn Josefův z Nazareta. Filip Natanael odmítl, může z Nazareta vzejít něco dobrého? Filip odpověděl, pojď a podívej se. Již dlouho jsem jáhnem, už ve skryté církvi. Kázal jsem na různých místech při různých příležitostech. Ale aby mě požádal kněz kázat v jeho farnosti o pouti, to se ještě nestalo. Děkuji otci Marišovi. A taky, když jsem zpočátku se zdráhal, pak mi to došlo. Vždyť to člověče na tobě svatý Bartoloměj chce, prosil za o požehnání v řemesle a to jsi dostal, tak mu to teď trochu vrát a poděkuji. Víte, cesty Páni jsou nevyzpytatelné. Svatý Bartoloměj, sestry a bratři apoštol, zvaný též Natanael, pocházel z Kány Galilejské. Měl upřímné srdce a potom, když ho Ježíš uviděl a řekl o něm, že je pravý Izraelita, v němž není lsti, a on poznal, kdo Ježíš je, s nadšením zvolal: Mistře, ty jsi syn Boží, ty jsi král Izraele. Těmito slovy s láskou srdci upřímně vyznal víru v Krista a podle toho i žil. Je známo, než si Pán vyvolil 12 apoštolů, mezi které patří svatý Bartoloměj, vyšel nahoru a tam se za ně modlil po celou noc. Neuvěřitelně upadl co do mravních i kulturních hodnot přes všechny ty chlácholivé polopravdy. Paně Marii, pravdivě ctíme skutečné ženství, prozářené milostí, láskou a svatostí. Všechny krásné řeči o ženě marně zastírají skutečnost, že důstojnost ženy matky, ženy panny, ženy vůbec dávno není ve skutečnosti respektována, spíše naopak. Marii vkládáme své naděje, je velká svým životem i svou mocnou přítelství a bratři. Svatý Bartoloměj musel být velmi bystrý a pokorný, aby pochopil nového ducha, který vanul z Ježíšova učení. A on to pochopil a zamiloval si a po celý život tak hlásal. V Armenii, jak jsme slyšeli, to také stvrdil svým životem. A právě dnešním schonu a náporu techniky a všemožných lákadel neobstojíme, nebude-li naše víra opravdou a upřímnou, taká, jaká byla u svatého Bartoloměje. Máme-li obstát, nutno den co den se dobře modlit, hovořit s Pánem Bohem o vlastních potřebách a čerpat milost Boží pomáhající. Poučení Božím slovem, povzbuzení Božím slovem. Vyznejme naši víru našich předků, těch, kteří tady chodívali do kostela a už nejsou mezi námi, těch, kteří starali se o tento kostel a už nejsou mezi námi, těch, kteří postavili tento kostel. Věřím v jedného Boha, Otce všemohoucího, Zbor apoštolů, do něho svatý Bartoloměj patří, wydawam świadectwie o Ježíšově učení a je opodom víry pro celou církev. Učme se ve svém životě rozvíjet svou víru na apoštolském svědectví. Za každého z nás
nasze rodziny, za nasze farnosti, za społeczności, w których żyjemy, aby swaty Bartolomiej, patron Torotomista, patron Pecki, a Panna Maria, taka patronka Pecki, którą uctiwamy, aby nam pomagali na naszej cesty naszego putowania do domu Ojca. Ježíši, ty jsi v Lidně oslovil Bartoloměje a on tě nasledoval celým životem. Dopřeji nám, abychom ti zcela patřili, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Wezmie te, a
jesteś z tobą krzyknij, to je moje ciało, które se za was wydawa. Po wieczerzy wzal takie kalich, zdal ci dziki, a pożegnał, dal swym uczednikom, a rzekł, wezmiecie, a pijcie z niego krzyknij, to je kalich me krwe, która se prolewa za was, a za wszechnych na odpuszczenie grzechu. To jest mowa nowa, a wieczna, to konejte na mą památku. Błogosławieni, którzy są pozwani k wieczerzy barankowie.
Swatosti, którą sme przyjęli, nasz Boże, żywisz na cesty wieczne spasy. Dej, ać nam to Twa pomoc nigdy nie chybi, abychom tak jako swata apoštol Bartolomiej vždycky celým sercem směřovali k Tobě, skrze Krista našeho Pána. Moi milí płótnicy, jak jsme ještě v atmosférze modlitwy, to pomodlimy se za zemřelą Lenku Kobrynową, która tragicznie zaginęła w Nowej w autonehodzie, o żywot wieczny, a za wszelkie osoby, które na Nowopacku, na Jecińsku właśnie zemrzeli w różnych takowych ciężkich autonehodach. Odpoczynuti wieczne daj im Pane. Odpoczynuti wieczne daj im Pane. Odpoczynuti wieczne daj im Pane. Ać odpoczywaj w pokoju wiecznym, a przyjmie te swato bartolomiejskie pożegnanie. Bóg, radost a sława wszechswat, ať je vždycky vaši radosti, ať vám žehná. Ať vám dá sílu žít podle příkladu svatého Bartoloměje, abyste věrně nasledovali Krista a sloužili bratřím a sestram, ať vás na přimluvu svatého Bartoloměje, na přimluvu vašich křestních a běžmovacích patronů vysvobodí ze všeho zlého. Ať vám otevře své věčné království